Dobrý večer, vážení posluchači, jsou zde aktuální zprávy z domova i ze zahraničí, u kterých vás vítá Zdeněk Chytrá ze studia Berlín. Ještě jednou dobrý večer. A jaká jsou dnešní témata? Protesty podnikatelů a živnostníků napříč Evropou pokračují. Německá kancléřka Merklová počítá s lockdownem trvajícím do Velikonoc. Míra úmrtí v Německu se v roce 2020 téměř nelišila od předchozích let. Za nedovolené sáňkování v Německu hrozí pokuta až v přepočtu na české peníze 650 tisíc korun. Německý zubář vydírá své zaměstnance. Buď se nechají naočkovat, nebo je bez výplaty vyhodí. Spolková vláda neměla v úmyslu otevřít školy ani v případě, Kdyby 10. ledna skončil lockdown. Evropa unikla minulý pátek jen o vlásek blackoutu. Mluvčí AFD se stal počátkem roku obětí brutálního útoku. U uh, poskytovatel internetu v Idaho ve Spojených státech amerických blokuje Facebook a Twitter. Vítejte u dnešních zpráv. Tak, v Praze, jak mnozí z vás zaznamenali, se v neděli uskutečnila velká demonstrace s názvem Otevřeme Česko, kde účastníci zaplnili celé staroměstské náměstí. Demonstraci potom svolala iniciativa za znovu otevření restaurací s názvem Chcípl Pes. Organizátoři demonstrace jasně prohlásili. Na této demonstraci vyhlásíme otevření České republiky nebudeme respektovat vládní opatření, která nefungují. Uh, já teď na telefonu uh, mám Michala Hrubého. Hrubýho, pardon. Michale, ahoj, já tě zdravím. Ahoj, zdravím posluchače. Tak Michale, ty jsi byl uh, osobně přítomen na uh, té demonstraci, tak uh, kolik se tam podle tebe sešlo lidí? No, oficiální čísla policie, ty říkali něco kolem třech tisíc, já bych si troufnul ořadlou, že to klidně mohlo být pět tisíc, ale víc určitě ne. Uh -huh. uh, dobře, uh, jaký požadavky hlavní tam zazněly od těch, řekněme, účinkujících, co tam vystoupili? Tak hlavním požadavkem bylo to, aby se 22. ledna prostě vrátil život do normálu a otevřelo se Česko, že jo a co chtějí, tak chtějí hlavně komunikovat s vládou, aby prostě na těch opatřeních, aby se mohly nějakým způsobem podílet ty občany, protože situace pro mnohý podnikatele je už dneska neúnosná. Mm -hmm. uh, zazněl tam nebo je znám další nějaký postup těch organizátorů? No tak ten hlavní důvod je, nebo ten postup je, že prostě v 22. otevřít krámy, hospody, nebo všich, aby to udělali ty lidi, co se připojili k té iniciativě, chtějí protest. A jinak zaznělo tam i něco v plánu o další demonstraci. Mm -hmm. Vlastně kritici z protistrany, řekněme, těles těch, těch demonstrací, oni často hovoří o tom, že vlastně pořadatelé a účastníci takovýchto, takovýchto protestních schromáždění neberou, řekněme, ohledy na lidi, kteří jsou, řekněme, nemocní nebo vůbec na lidi jako takový, že by mohli, že by mohli nakazit vlastně další lidi a přispívat tedy k tomu šíření té uh, korony, jak ti účastníci nebo ti organizátoři na takovouto kritiku reagují. My jak reagovali účastníci tak jako, nebo organizátoři, to přesně nevím, ale tak jako víme sami všichni, že uh, ty vládní opatření se zatím jako tak nějak v podstatě mějí účinkem, že, jo? že prostě nefungují, to, že nás zavodou doma, nefunguje uh, bránit tomu viru se volně šířit zejména můžu teda říct, co tam zmínil bývalý uh, prezident Klaus, že prostě chránit se mají ty nemocné, nebo izolovat se mají ty nemocný, nikoliv ty zdraví, že hmm. Takže jako a chránit se musí rizikové skupiny, jako lidi, kterým ten vir jenom proběhne jedním uchem ven, dru, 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 druhým jedním dovnitř, druhým ven, tak jako ty v podstatě si vytvoří imunitu a nepotřebují se vysloveně chránit. Že jo. Hmm. Chránit jsou potřeba ty, co jsou rizikový, že? Jo. ne všichni. Hmm. Dobře. A jak říkám, to to to, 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 co jako, jak na tyhle ty kritiky reagují konkrétně ty pořadatelé, to opravdu nevím, to jsem, to jsem ani nečet, takže jako to bych nerad jako říkal jak něco takového. <tějí> Dobře, Michale, já ti děkuji za informace, tedy týkající se tohoto protestu a díky za, za tvůj čas a za vstup do vysílání. Měj se hezky a pěkný večer ti přeji. Taky. Ahoj. Taky český večer všem. Tak podobně, tak jako v České republice, tak se formují samozřejmě hlavně teda zejména podnikatelské skupiny a skupiny živnostníků po celé Evropě. V Německu i přes vládní nařízení někteří živnostníci znovu otevřeli svoje provozovny a obchody. Například já tady mám jeden takový příklad, který tady proběhl německými médii. Týká se jedné kadeřnice z německého města Cinovic, která od pondělka svým zákazníkům v podstatě opět poskytuje své služby a k tomu dodává, zkrátka dobře, už nemám co ztratit. Kadeřnice Bianca Orpel totiž to neví, co má dalšího jinýho dělat. Byla e, t, totiž to pevně rozhodnutá na vzdory lockdownu znovu e, otevřít tedy t, svoje, e, svoje kadeřnictví svým zákazníkům a s případným postihem za porušení těchto nařízení samozřejmě počítá. Tak jako s ním e, počítají i jiní podnikatele, e, o čem jsme se bavili v pátečním vysílání. Tímto svým činem je tedy uh, uh, okrok vepředu před uh, dalšími podnikateli, například z uh, německého úsedom anebo Volgast, protože i tam se formují podnikatele, kteří uh, prostě se rozhodli uh, uh, znovu fungovat. Uh, Mediím se nadále tato kadeřnice svěřila, že je v sásce celá její finanční existence a samozřejmě i její rodina, protože, jak říká, je úplně bez peněz. Nemá půjčku a ani neví, jak zaplatí školné za syna v příštích několika měsících. Samostatně výdělečně činá je od roku 2000 a po vážné nehodě musela podat návrh na konkurs. Z z těch potíží, zejména těch finančních, se ale podnikatelka dostala. A, a samozřejmě už i ten první lockdown silně zasáhl. Tehdy musela být po o, oběhovém kolapsu týden dokonce hospitalizována v nemocnici. E, samozřejmě, že nechce, aby byla chápána jako odpůrce opatření a už vůbec ne jako odpůrce korony. E, jak sama říká, tak samozřejmě e, korona existuje a to, co se děje na klinikách, je špatně. Uh, to mimochodem sdělila deníku Ostze Zeitung, který uh, ten, t, s ní uh, tedy uh, udělal rozhovor. Poukazuje ale také na rozpory, kde všude ve velkých obchodech, kde v podstatě nakupují stovky lidí nebo masy lidí, byla uh, snížená zdravotní bezpečnost a uh, to tím, že uh, například uh, uh, na rozdíl od jara, tam chybí zásobníky dezinfekčních prostředků nebo jsou prázdné a tak dále. Naopak lidé působící v její branži nepřestali věnovat pozornost dodržování všech opatření. Ještě před lockdownem například Zat Eins německá televize odvysílala právě reportáž, která se týkala gastronomů, kde dělali rozhovor právě s majiteli restaurací, ti nakoupili za v podstatě v přepoštu na český peníze za miliony čističky vzduchů, které se používají na operačních sálech, také jsme o tom mluvili v minulém vysílání. A samozřejmě, samozřejmě i přes tyto velice, na, velice nákladná opatření uh, museli uh, tyto, tyto podniky uh, v podstatě uzavřít. Uh, na, otázku, uh, na otázku, co uh, udělá podnikatelka v případě tedy, že jí bude uložena nějaká pokuta tak jednoduše řekla, že přidá potvrzení o uložení pokuty k nezaplaceným účtům, protože na ně prostě nebude mít peníze, no a společně zašle svým věřitelům. Její rozhodnutí je ale pevné a neoblomné, v pondělí otevře. Takže to je jeden z případů, řekněme, těch stávkujících, můžeme-li to tak napsat, podnikatelů tady v Německu. Jak jsem v pátek zmínil, tak těch podnikatelů je, se přihlásilo jenom do jedné telegramové skupiny přes 50 tisíc a je, tady je problém ten, že. Stejně tak jako v Čechách, že státní podporu lze totiž použít na výdaje na podnikání, nikoliv však na soukromý plat, například na jídlo, oblečení nebo školné. Prostě těm lidem, i když jim stát poskytne v Německu nějakou tu podporu, tak jim ale neposkytuje v podstatě žádné prostředky na živobytí. A to je ten největší kámen úrazu a v podstatě největší bod takový tý kritiky a e, důvod toho odporu. Tak máme tady e, další zprávu a ta se, týká, e, ta se týká lockdownu. Protože německá kancléřka Angela Merklová považuje za nutné v Německu e, prodloužit lockdown a to kvůli tedy údajné mutaci koronaviru, který se vyskytl ve Velké Británii. Podle zpráv denníku Bild počítá Angela Merklová s prodloužením lockdownu do začátku dubna. Ona sama měla prohlásit, že tedy do Velikonoc. Bild Zeitung se potom odvolává na informace od účastníků zasedání pracovní skupiny uvnitř parlamentní frakce CDU CSU. E, e, Merkelová vysloveně prohlásila, že pokud se nám nepodaří udržet tento britský virus e, zadrže, e, nebo pokud se nám nepodaří tento britský virus udržet, pardon, do Velikonoc bude mít desetinásobný výskyt nakažených. Stále potřebujeme 8 až 10 týdnů, tvrdých opatření. Tak to citoval přímo v úterý teda Merkelovou deník Bild s odvoláním na členy té schůzky. Samozřejmě, že Angela Merkelová není to poprvé, kdy ona takto predikovala nebo řekněme, no, predikovala to, jak by se mohla situace teda samozřejmě, samozřejmě vyvíjet. Uh, lockdown je nyní v Německu plánován do 30. Uh, 1. ledna, ale samozřejmě, že uh, bude prodloužen. A to, že ten lockdown tady v Německu bude trvat do toho do toho dubna minimálně je úplně jasné a pokud to bude trvat v Německu do, do dubna, tak tady je stoprocentní jistota, že v podstatě v celé Evropě, včetně České republiky, to bude také tak. Dnes ale, a to je zpráva, která zajímá určitě pendlery a lidé cestující do Německa, dnes totiž vydala spolková vláda nové nařízení, které je důležité právě pro osoby cestující do Německa. Každý, kdo přicestuje do Německa z rizikové oblasti, kde pobýval více jak dva dny, musí mít u sebe negativní test na COVID. A deník Fokus dnes také zveřejnil varování, že se zmutovaný koronavirus z Velké Británie šíří velice rychle, přesto byl ale v Německu zaznamenán zatím minimálně. Což je tedy pozitivní zpráva, ovšem dodává, a to teda opět v takovém tom panickém, v takovém tom panickém duchu, že situace se může velice brzy změnit což by mělo tedy fatální důsledky pro celou spolkovou republiku. Já jsem před vysíláním krátce četl na ČT na Twitteru, že dokonce Němci kritizují Českou republiku za to, že je vlastně jedním z největších roznašečů, když to tak řeknu, koronaviru jako ze zahraničí do Německa, tak, abych se správně vyjádřil. Je tady ale jedna zajímavá zpráva, a ta zpráva se zakládá na údajích Spolkového statistického úřadu. Podle něho totiž to byla míra úmrtí v Německu v roce 2020 taková, že se nelišila od předchozích let, teda nikterak dramaticky. Ono v tom koronavirovém roce 2020 zemřelo v Německu v průměru 2618 lidí denně. V roce 2019 to bylo potom 2571 lidí. V roce 2018 to bylo 2624 lidí. V roce 2017 to bylo 2544 lidí, a v roce 2016 to bylo 2475 lidí. Takže pokud se člověk na tyto údaje podívá, tak tu máme o 62 úmrtí více v roce 2020 než průměr za roky 2016 až 2019 ale méně než v chřipkovém roce, říkám v uvozovkách, chřipkovém roce 2018. Porovnáme-li to s údají z doby španělské chřipky, azijské chřipky z roku 1957 nebo kon konkonské chřipky, která probíhala v roce mezi lety 1968-1969, tak tady dojdeme k závěru, že téměř neexistují známky výrazné nadměrné úmrtnosti. A podle tedy Spolkového statistického úřadu byl počet úmrtí v Dubnu výrazně nad průměrem minulých let. Když tyto počty úmrtí poklesly, vrátili se začátkem května do průměrných hodnot a v srpnu se počty úmrtí opět zvýšily, což bylo zjevně způsobeno obdobím veder. Úmrtnost v září byla mírně potom nad průměrem předchozích let. V říjnu byla čísla v první polovině podprůměrná, ale ve druhé polovině potom nadprůměrná. Tak a teďkon tady mám další zprávu a to zprávu hlavně pro ty, kteří rádi, mají rádi zimní sporty. A tady bych hned na začátek varoval, pokud, máte, pokud rádi lyžujete nebo sánkujete, určitě to neskoušejte v Německu. Protože první kraj v Dolním Sasku vydal zákaz sáňkování, kde hrozí za porušení zákazů velice vysoké pokuty. Sníh v Německu samozřejmě tak jako všude láká lidi do přírody, například na sáňkování a e, tento okres zmíněný v Dolním Sasku e, podniká opravdu velice, e, řekněme, tvrdá e, opatření. A je to z toho důvodu, e, taky jsme to zmiňovali v pátek, že lidé vzali v podstatě ty poslední sněhové víkendy e, lyžovací nebo e, ta střediska zimních sportů v Německu vysloveně útokem. E, Okres Holzminden jako první v Dolním Sasku zakázal vstup na mnoho sáň, sáňkařských míst. Porušení se trestá pokutou až do výše, a teď opravdu pozor, 25 tisíc eur, což je v přepočtu zhruba 650 tisíc korun. Jak stanoví obecná vyhláška, která bude platit od tohoto pátku? Právním základem je zde zákon o ochraně tedy před infekcí. Zákaz se týká oblasti Hoxoling Hills, Its a části Köter Köterbergu. Zákaz, bude spočát, zákaz tedy bude platit, nebo zákaz začne, ale platit už od 13. ledna, to znamená ode dneška. Tak, jak už jsem říkal, tak současné dobré podmínky pro zimní sporty v těchto oblastech skutečně přilákaly uh, obrovské množství takzvaných, uh, jak je nazývají v německých médiích, denních turistů. Uh, velký počet obyvatel a deň, těchto denních turistů se schází uh, uh, samozřejmě, nebo se sjíždí, lépe řečeno, na parkovištích i na uh, uh, vlastně příjezdových cestách a sjezdovkách aniž by byla dodržena požadovaná minimální vzdálenost. A samozřejmě tady nemusíme ani hovořit o těch rouškách. Vzhledem k tomu, že nákazovou situaci v okrese nelze vysledovat zpětně k jednotlivým hotspotům, to znamená, že pokud by došlo k nějakému nakažení, tak není možné vysledovat, nebo k šíření ty nákazy není možné vysledovat, od koho a odkud se to šířilo, tak kraj právě z tohoto důvodu rozhodl o uzavření veškerých zimních sportovišť. A tuto zprávu tedy přinesl německý fokus. Co je za další velice zajímavou zprávu a to zprávu, která eh, vlastně potvrzuje, řekněme, eh, obavy eh, kritiků těchto nařízení a obavy z eh, povinnosti očkování, tak je zpráva o německém zubaři, který eh, vyvíjel nátlak na své zaměstnance a to tím způsobem, že jim dál na vybranou buď to se nechají očkovat, nebo je bez výplaty, bez výplaty vyhodí. Tak a my si tady ten případ teď trošičku rozebereme. Samozřejmě, i když je očkování v Německu ve skutečnosti dobrovolné, nebo ne ve skutečnosti, ale oficiálně dobrovolné, to je lepší slovo, tak zubní lékař Dr. Maximilian Weiland z Bavorského Pfaffenhofen dal svým zaměstnancům e, doslova nůž na krk. Tady ještě chci upozornit, že Bavorsko patří mezi úplně e, mezi spolkový země s těmi úplně nejpřísnějšími nařízeními. Uh, buď se tedy nechají všichni uh, jeho zaměstnanci očkovat, nebo dostanou okamžitou výpověď a to bez platu. Uh, Zubař uh, šel dokonce tak daleko, že všem svým zaměstnancům zajistil v krajském očkovacím centru termín očkování a to e, na minulý víkend. A oznámení o povinnosti očkování zubní lékař poslal svým zaměstnancům písemně. E, ve zprávě, kterou pro Deník Bild ocitovala manažérka zubní praxe se vysloveně píše. Všichni zaměstnanci a zubaři budou očkování proti koroně. Kdo očkování nechce, bude bez platu z práce propuštěn. Doktor Vajlanci za svým rozhodnutím samozřejmě pevně stojí a je rozhodnut tímto způsobem všechny své zaměstnance k očkování donutit. Jak uvedl, tak velmi dlouho nad touto otázkou nebo nad touto situací přemýšlel a velice podporuje toto očkování. Podle deníku Bild tedy potom trvá očkování jednoho člověka zhruba dvě hodiny, včetně vyřízení papírových formalit a čekací lhůty. V Německu spadají zubní lékaři do druhé rizikové skupiny, tudíž by na očkování měli čekat do doby, než na ně přijde řada. Uh, protože jako první jsou samozřejmě očkování, o, očkování, ty lidé z těch, z těch rizikových skupin, z domových důchodců, uh, uh, starší lidé a tak dále a tak dále. Doktor Weiland uh, byl ale natolik aktivní, že se mu podařilo zajistit okamžitý termín očkování pro všechny svoje zaměstnance. Ovšem, kolik zaměstnanců zmíněné zubní ordinace se nechalo minulý víkend proočkovat, není známo. Ví se ale, že čtyři zaměstnanci očkováni nebyli, protože jsou nemocní a buď to berou antibiotika, nebo jim zdr momentální zdravotní stav nedovoluje toto očkování, toto očkování podstoupit. Uh, ovšem tohleto, uh, tenhle ten případ má pokračování, protože uh, mnichovský vědec a, uh, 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 mnichovský vědec Christian Sabo na Zubaře z Pafenhofen, na tedy do, toho doktora Maximila, Maximiliana Weylanda a jeho kolegyni, Doktor Nikol Kleinovou, která právě posílala o ony dopisy těm zaměstnancům, tak podal trestní oznámení pro vydírání a nátlak a k tomu podal i stížnost u Německé lékařské asociace. Pedagog Scabo zkrátka dobře požaduje pro oba dva zmíněné vyvození důsledku. A podle zpráv od Donau Kurier a Bild Zeitung se Zubař pod e, vlastně tuto palbu kritiky dostal poté, co pohrozil svým zaměstnancům, že je bez výplaty propustí, pokud se nezúčastní jim pořádaného očkování. E, nebo jim zorganizovaného očkování, abych byl přesnější. Vajland e, potom později přiznal. E, nešťastnou volbu svých slov v e-mailu, tedy těm, těch svým, těm svým zaměstnancům. Jednání, jehož se dopustil tento doktor, tedy doktor Vajland, je podle názora Christiana Scabo, který podal na něj to trestní oznámení, nejen porušením ustanovení trestního práva, ale také pravidel odborné praxe. Takže jak to dopadne, se možná dozvíme. Později z médií. Další takovou zajímavou zprávou je rozhodnutí německé vlády, které se týká otevření škol, protože vyplulo na povrch, že spolková vláda neměla v úmyslu otevřít školy ani v případě, pokud by toho 10. ledna uh, plánovaně skončil v Německu lockdown, který byl tedy prodloužen. Uh, my máme v České republice tak, také určité mediální, mediální hvězdy, mediálně známé odborníky na zdraví. Já tady můžu uh, například zmínit uh, pana Flegra a nejinak je tomu i tady v Německu. Takzvaný odborník na zdraví od německých sociálních demokratů Karl Lauterbach, který tedy předpovídá velice často v mainstreamových médiích katastrofy a konce světa, když to řeknu nadneseně, a který dostává tedy v německých mainstreamových médiích obrovský prostor a samozřejmě radí vládě Angely Merkelové, se ještě před prodloužením lockdownu vyjádřil proti návratu dětí do škol, i v případě, že by lockdown nebyl po 10. lednu prodloužen. Vysloveně řekl, že po uvolnění, nesmí dojít k návratu k běžnému vyučování ve třídě. Roušky větrání plus 30 dětí e, ve třídě nejsou možné, protože existuje riziko exponenciál, exponenciálního růstu počtu infekcí. E, vyzval k rozděleným třídám v celé Spolkové republice. Další uh, podpoře pro ty, kteří mají problémy s učením, uh, povinným rouškám ve školních budovách bez výjimky a zkrácení letních prázdnin k vyrovnání, tedy uh, nedostatků. Německé Združení na ochranu dětí uh, nedávno taktéž vyzvalo ke zkrácení letních prázdnin, a to na oplátku za prodloužení vánočních svátků do konce ledna. Spolková vláda nakonec o prodloužení lockdownu rozhodla, nicméně některé spolkové země s uzavřením škol váhají, některé ho odmítají úplně. Je evidentní, že ani po skončení lockdownu nebude politická vůle k rušení, omezení a e, samozřejmě nařízení. Tak, a my máme teď kon půl. Sedmé, takže si dáme dvě, tři písničky a já se vám potom uh, přihlásím uh, s dalšími uh, zprávami. Takže ještě jednou všem posluchačům přeji pěkný uh, dobrý večer. Tak vážení posluchači, uh, jsme zpátky a budeme uh, pokračovat uh, v dalších zprávách, co jsem si pro vás připravilo. Určitě některým z vás neuniklo, neuniklo pozornosti zpráva o kolizi proudu, elektrického proudu, díky které se v podstatě Evropa dostala minulý pátek téměř do blackoutu. Ono minulý pátek, totiž to odpoledne, došlo v Evropské energetické síti ke kmitočtovému rušení. A příčina, tedy podle těch zpráv, který mám já, tak zatím není úplně přesně, úplně přesně známa. Evropská síť musela tedy v pátek se potýkat s tímto frekvenčním rušením, a jak řekl expert Swiss Grit uh, Kasper Hafner, tak k poruše došlo krátce po 14. hodině. Hafner událost popisuje následovně. Kvůli rozdělení sítě v jeho východní Evropě, klesla frekvence sítě na krátkou dobu na 49 745 Hz. Obvykle je tato hodnota na 50 Hz. Evropští pozorovatelé přenosových soustav dokázali tedy po hodině síť znovu stabilizovat a v Rakousku tedy podle mainstreamových zpráv nebyly žádné problémy s elektřinou. Nicméně mě se ozvala právě moje korespondentka z Rakouska, Pavlína, a ta mi sdělila, že v určitých lokalitách, v určitých místech vypadl prout například v jedné, v jedné vesnici. Takže nebo v jedné malé obci. Takže tam to trošičku asi teda zakolísalo. Entso E, tedy Združení evropských provozovatelů přenosových soustav, zahájelo samozřejmě vyšetřování příčin této poruchy. A jak jsem říkal, tak... Ty příčiny se zatím nepodařilo úplně objasnit, nebo pokud ano, tak zatím na tu zprávu jsem teda nenarazil. Hlavně tedy Rakousko řešilo výpadek proudem z uhelných a atomových elektráren. Já chci jenom k tomuhle tohle se trošičku zastavit, protože je to právě Rakousko, které ještě víc než Německo protěžuje takzvanou zelenou energii a určitě si posluchači vzpomínají na, na protesty různých ekologických aktivistických skupin, které se na hranicích s Českou republikou několikrát v podstatě sešli a protestovali tam proti Temelínu. Nyní, když v podstatě byl, řekněme, tento výpadek a chci jenom, chci, nebo toto kolísání, tato porucha, tak chci, bych rád jenom upozornil na to, že to nebylo poprvé, že tento incident se stal již několikrát. A druhou věc, kterou chci zmínit, tak to je v souvislosti s plánovaným Green Deal, kdy teda se mají snižovat ty emise CO2 a podobně. A samozřejmě do toho spadá i odstavení uhelných elektráren. Já se obávám, a tato moje obava uh, plyne samozřejmě z vyjádření různých odborníků, že pokud by uh, to dále vedlo, uh, ta situace nebo tento plán, ten Green Deal, k utlumování elektráren, tak ten blackout nás skutečně uh, čeká a nemine. A nebo jak se uh, vyjádřil, Um, nevím, někdo mi to říkal, možná, že, možná, že Vladimír Kapal, uh, ale nejsem si úplně jistý, že se můžeme také dožít doby, kdy v podstatě znovu budeme, nebo znovu, kdy budeme mít uh, přiřazenou nějakou hodinu jenom na to, kdy budeme moct svítit a odebírat elektřinu. Takže. Takže to jenom pro doplnění a ještě jednu skutečnost připomenu a to tu skutečnost, že Česká republika podepsala Lisabonskou smlouvu a podle Lisabonské smlouvy samozřejmě v případě potřeby přechází řízení energetiky v celé Evropě pod, řekněme, úřady Evropské komise. Takže nám se může v budoucnu, a já si myslím, že my se s tím určitě setkáme, tak se nám může lehce stát, že v podstatě naše, naše energie elektrická nám bude v uvozovkách sebrána aby se tímto, aby se tímto způsobem v podstatě záplatovaly ty takovýhle incidenty. Takže to jenom, to jenom v podstatě pro doplnění. A ještě připomenu, že my dodáváme určitě do Německa, ale myslím, že i do Rakouska právě elektřinu za v podstatě uh, provozní náklady, aby to pochopil každý, a, uh, a ještě uh, v podstatě uh, máme náklady na uh, ty přenosové nebo na ty, na ty, no, na ty přenosový, uh, přenosový stanice. Takže to, jenom, takže to jenom pro připomenutí. A uh, ještě se vrátím tedy k tomu, k tomu incidentu, protože na něj upozornil Herbert Zauruk, předseda rakouské společnosti pro krizovou připravenost. Ten říká, že frekvence sítě v podstatě svisle poklesla a byl zaznamenán pokles o výkonu 3,5 GW. To odpovídá selhání Několika jaderných elektráren, což je teda uh, už pěkná, uh, pěkná síla. A uh, Sauruk sám popisuje incident jako, jako, tak mně, jako téměř v podstatě výpadek uh, proudu. Uh, a potom uh, porovnal situaci s výpadkem proudu v roce 2006 uh, po vypnutí dvou vedení vysokého napětí v Německu, bylo v tom roce 2006 bez elektřiny až 10 milionů, 10 milionů domácností. A jak znovu připomínám, tak samozřejmě ten Green Deal takovýmto krizovým situacím jedině nahrává. Tak a mám tady další zajímavou zprávu, a ta se týká německé AFD, protože samozřejmě politici této největší opoziční strany německé se potýkají velice často a řekněme, bez povšimnutí mainstreamových médií. S velmi brutálními útoky, a k jednomu takovému došlo hned ze začátku roku. Tedy nejen v loňském roce, ale i v loňském roce byli politici AFD vůbec nejčastěji terčem politicky motivovaných útoků v Německu. A samozřejmě tento trend. Pokračuje i v tomto roce. Minu, minulé pondělí ráno byl dům krajského mluvčího AFD v Kaslu posprejovaný a jeho auto bylo úplně zdevastováno nebo úplně zničeno. V časných ranních hodinách 4. ledna byl Thomas Schenk, což je tedy ten krajský mluvčí AFD v Kaslu, a jeho uh, manželka, probuzení ze spánku zvud, zvukem rozbitých oken. Když se Schenk podíval z okna, tak viděl skupinu maskovaných postav, kteří prchali od domu pryč. No, následná prohlídka domu uh, ho poté samozřejmě ujistila v tom, že se stal obětí zbabělého útoku jak jinak než násilných levicových extrémistů, kdy, jak jsem tedy řekl, zeď jeho domu byla, nas byla posprejována a to nadávkami a urážkami, což je taková klasika tady, a měl rozbitá i některá okna. Také okna od jeho auta byla úplně vymlácená a k tomu měl ještě propíchané pneumatiky. Což co je zajímavé, tak je naprosto maximální drzostí, že k zodpovědnosti za tento čin nebo za tento útok se na svém internetovém portálu přihlásili mladí a můžeme je úplně s klidem nazvat teroristé, jak jinak než z radikálně levicového uskupení Antifa. V podstatě podoba těchto útoků je vždy stejná. V noci, když je většina lidí, kteří chodí do práce, té produktivní populace, spí, mimo teda samozřejmě těch, kteří mají noční službu, tak se tyto násilné antifa jednotky potloukají ulicemi, ty skupiny se potom spojují a samozřejmě páchají takovéto, takovéto zločiny. Oni jsou velice schopní před pro, pro následováním. Pro následovat je velice obtížné samozřejmě. A e, i míra objasnění takovýchto zločinů, e, které páchají, je e, samozřejmě velice nízká. E, dokonce i opoziční politici, e, teď mám na mysli ne opoziční politiky jako. E, vlády, ale opoziční politiky vůči AFD, to znamená ten politický mainstream, tak ti samozřejmě, pokud jim se něco stane, tak dostanou obrovský prostor v médiích a pokud jde o útoky na místní politiky, teda ve svých vlastních řadách, tak samozřejmě ten zájem o ty zprávy je obrovský, ale pokud se jedná o útoky na představitele nebo členy AFD, tak tady už mlčí. Tady už mlčí a nebo jsou k tomu minimálně zdrženliví. Ve vnímání veřejnosti samozřejmě se někdy může objevit dojem, že jsou tiše v souladu s těmito, s takovými točiny. Okamžitě po útoku mluvčí okresní frakce AFD dal jasně najevo, že se nenechá samozřejmě těmito útoky odradit a kaselská AFD eh, k tomuto incidentu potom zveřejnila jasný postoj. A teď cituji, AFD vždy vystupovala proti všem formám násilí a jednoznačně stojí za naší demokracií s eh, základním zákonem a parlamentarismem. Eh, takové jednání proti největší opoziční straně je pro Německo ostudou. Ale každý, kdo si myslí, že nás tím může umlčet, je na špatné cestě. V práci, v naší práci budeme pokračovat, slibujeme. Takže to byl jeden z takových, řekněme, mnoha příkladů toho, jak, jakou pozici v rámci, řekněme, veřejné, Veřejn... no nechci říct veřejné bezpečnosti, ale jakou po... v jaký situaci se tady nachází, nacházejí právě politici, politici z uh, AFD, uh, protože ty útoky nejsou opravdu ojedinělé, jsou velice časté a jak jsem zmínil, tak mainstream o tom naprosto mlčí. Uh, pokud se stane nějaký, řekněme, uh, a nemusí to být ani útok, na politiky třeba od zelených, tak jsou toho potom naprosto plná média. Sám za sebe můžu říct, že jsem byl svědkem ne jednoho z takovýchto útoků, byl jsem světkem dvou takovýchto útoků a ta agrese je opravdu, opravdu až úplně prostě maximální. Jo? Takže, takže tady, jak se říká, jde až o život. Tak a další zprávu tady máme, řekněme, takovou celkem pozitivní. A to je zpráva ze Spojených států amerických, kdy poskytovatel internetu v Idaho začal blokovat Facebook a Twitter. Poskytovatel tedy internetových služeb v oblasti North Idaho a Spokane ve státě Washington se rozhodl zablokovat svým zákazníkům Facebook a Twitter a to na základě stížností svých zákazníků na cenzuru na těchto platformách. Společnost T1 Wi-Fi potvrdila, že od této středy bude blokovat přístup na Facebook a Twitter ze své služby Wi-Fi pro některé zákazníky. A tento krok společnost učinila poté, co Twitter trvale zablokoval prezidentu Donaldu Trumpovi jeho účet a Facebook prezidenta a Facebook a prezidentův účet tedy zablokoval na neurčito. A podle vyjádření, které cituji, uvědomili jsme si, že Twitter a Facebook jsou zapojeny do cenzury našich zákazníků a přístupu k informacím. A to tedy zaznělo v e-mailu všem zákazníkům společnosti T1. Takže tady bych jenom ještě doplnil, že Twitter vymazal teďkon 70 tisíc účtů a to samozřejmě 70 tisíc účtů sympatizantů amerického prezidenta Donalda Trumpa. Ta cenzura, řekněme, těchto velkých sociálních sítí se teďkon rozmohla do naprosto obludných rozměrů a to hlavně teda, to hlavně teda v USA. Mimochodem teď se objevily i zprávy, že má WhatsApp předávat informace Facebooku, což je logický, protože WhatsApp patří stejné skupině, jako patří Facebook. Nicméně mimo, mimo Evropskou unii, ale i přesto se spousta lidí rozhodla přejít od WhatsApp k jiným k jiným messengerům nebo k jiným uh, programům, které uh, umožní tuto komunikaci a to hlavně k Telegramu. U Telegramu je nevýhoda, bohužel ta, že on nemá to koncové šifrování. Uh, ale jsou tady i další jiné alternativy, jako je Trima nebo Signál. No a v poslední a ještě uh, tedy k tomuto, že uh, k tomuto k této blokaci toho Facebooku a Twitteru. V posledních několika dnech uh, přijali mnoho telefonních hovorů od zákazníků, kteří, se tedy, kteří vyjádřili svoji nespokojenost cenzurováním sociálních sítí a nechtějí, aby se jim weby těchto sociálních sítí zobrazovaly v jejich internetovém připojení a nechtějí, aby na tyto stránky chodili jejich děti. Uh, Taiwan Wi-Fi dále dodala, že o blokaci těchto webů požádali dvě třetiny zákazníků. Blokovat to tedy bude pouze u zákazníků, kteří si to přejí. Tak, takže to byla pro dnešek ode mě poslední taková zpráva. Já bych teďkon ještě máme asi dvě minutky do konce. Takže já bych teď uh, vás rád pozval na páteční vysílání, uh, kde uh, budu mít od 19 hodin jako hosta paní Janu Jochovou z Aliance pro rodinu. Budeme tam společně probírat uh, právě témata, která se týkají, uh, která se týkají těch různých genderových, dženderový genderových a feministických a uh, určitě to bude velice zajímavé a živé povídání. Takže já vám pro tuto chvíli přeji všem pěkný dobrý večer, děkuji vám, uh, děkuji vám za poslech a v pátek se tedy s vámi těším opět uh, naslyšenou. Mějte se krásně a uh, dobrý večer všem.